Námezdní začíná už první pistolkové kolo, tady už se jedou přestřelky na midu, je první kill, připisuje Zirex. Bohužel padnutým hráčem je Kiyomi z naší sekce. A dál, tady se bude postupovat, vypadalo to na Ačku, ale probíhá opět další rotace, nějaký fake tam možná i zafungoval. Dva hráči na Ačkovém sajtu, teď už se ví informace, že na midu se taky nachází další hráči. Neurotik to udělal dobře, vyčistil si ten mid, pokručují mezi tím na Bčkový side. Se s ním tam jeden hráč, Zippo, ten tam mohl stihne do hrobu vzít i dva naše hráče. A to nám situace nezlehčuje. 3v2, bomba je položena na Arden, krásně, 2 hlavy. A tady pokud si to naši hráči pohlídají, tady už by neměl být problém. Vyhrá toto kolo. Poslední CTčko, Zirix. Připsal úvodní frag, teď může přijít i ty poslední 2, ale ne, Nadin mu to nedovolí. A tedy první bod padá do naší kapsy a s tím i bonus. Ten peněžní bonus, který tam máme, nicméně já se obávám, ale ne, CTčka nemají peníze. Takže German už se tam přibližuje, už ví o jednom hráči a s Matym tam možná do toho opravdu budou chtít i jít a to nebyla moc dobrá volba. German tam může přijít ještě killy, to se možná i podaří, ale ne. Nakonec to bude Smith, který tam připíše aspoň na debloky na závěr. Měl mít na starosti, bohužel, byl tam nějaký mrtvý úhel, na který neviděl. A tedy jeden z jeho spoluhráčů inkasoval pár střel. Víc to bude hrát ještě více vytaženě na tom midu. Proběhne tam nějaký ten dozad gaming, aby znepříjemnil soupeři hru. Bohužel ten kill tam nepadne. To by mohlo způsobit menší problémy. Zde German přichází s killem. Pořád se na tu nacházejí dva hráči. Maty, jednoho z nich usmrcuje. Další se dává do ústraní. Ale Kiyomi ho kryje a ví o něm. Ví, že se tam nachází krásná hlava. Dávat si pozor, ještě bude muset, ale na dalšího hráče, který tam vychází. Maty, taktéž. V zádech má jednoho oponenta, to on si nevědomé. A tady Kiyomi, 2v jednotce. To bohužel nevychází a tedy první bod ztrácíme. A skoro, tady bude 2-1. Dobrý. Bude to Bčkový side, Vasko na dobré pozici, nachází jednoho z hráčů, Zippo taktéž, Narden ale odpovídá jedním z killů, Zippo zde neví, kam má koukat, krásně zahrané, Maty pokládá bombu. 2v3, Magic Manor to dělá dobře, nachází dobrý timing, bohužel zabíjí Nardena a je to na Matym. Ten zde musí dávat ty killy, musí to klačnout, ale ne, nic takového, Zedix mu to nedovolí, posílá ho k zemi a posílá i k zemi tedy jakoukoliv naději na vyhrání tohoto kola. Bohužel vyrovnáno. A započítalo do highlightu. Jsme Kenzoer. Zatím zabíjí Nardena. A Kiyomi do svých rukou taktéž bere Vipo, teda bere Deagla. Naopak Kenzero, který měl v rukou Vipo, teď ho má naopak Sweets, ten může zabít Magic Krála, ten už byl moc blízko. Tady nešlo nic moc dělat. A bohužel tady AWPčko, který jsme na chvilku měli hned ztracené. Magic Manor předpoví hezky, kde se nacházejí hráči. A tedy bohužel toto kolo nedopadlo úplně podle našich představ, kdyby tam ještě padly 2 killy, bylo by to něco lepší. Ale tak, ten jeden kill se tam počítá. Proč by ne? Peníze tam už jsou v vedení, ale pozor. Kiyomi zandává krásnou hlavu. German k tomu ještě přidává něco navíc. Mluvám se za vyskakování od týmu a za oznámení od týmu. To jsem se zapomněl vypnout. Mezitím German přidává další hlavičku. Ačko úplně volné. Tady padne informace, že hej, Ačko úplně volné, pojďte, co nejrychleji sem. Mezitím kluci můžou zkontrolovat všechny pozičky.
Zacházejí, Svíc to bude hrát, ještě z midu, zde mu přijde Zippo. Krásně do crosshairu. Je to opět Maty, který položí bombu. A poslední hráč. Určitě nevím, kdo to je. Teď bude muset čelit čtveřici našich hráčů. A to by opravdu musel zapnout nějaký God mod, nebo nevím, co by se muselo stát. Tady všechno hraje v náš prospěch. Ale on ví, že se tady někdo bude nacházet. První kill, tak vidí tam i dalšího hráče, double kill by tam byl. A on se stavuje. Už tam ty HPčka moc nejsou, takže odchod je na místě. Ale tak, 2 killy jsou hodně cenné. Nicméně Vasko teď v rukou má jednu z těch primárních zbraní, ale Svíc mu ukazuje, že ne. Nic takového, na mě neplatí. 2v4. Je tady Zippo s 5-7. Proti němu dva hráči s AKčkem a tady není jakákoliv šance na odpověď. A tady poslední Zirix, který sice má v ruku kalacha, nicméně proti 3 kalachům a 1 APčku to myslím, že stačit nebude. Ačko úplně volné, bomba z houku, začne týkat. A tady by mělo padnout ten 4. bod a skóre 4-3. Tady už do nějaké té cavey, nebo opravdu někam na blízko, rychlý push, Narden a Svíc to pokryjí. Bomba, během pár vteřin položená a krásný push, krásně zahrané, Kiyomi by zde měl usmrtit Magic Venera, to jsou občas jména. Opravdu pro komentátora nejhorší nějaký delší a ještě k tomu špatně čitelný jména. Myslím, že nikomu vadit nebude, když mu budu říkat prostě no Magic. Nicméně to neví nic o tom, že my získáme 5. bod. Zde by ještě Kenzeor mohl nějak potrápit, ale ne tolik. Nade na Svíce postarají o zbylé 2 hráče. A my se vráme do 9. kola. Z naší strany German přichází double killem, hezky takhle na začátek, Svíc by to ještě mohl doplnit a všechno to ukončit. Nachází jednoho hráče, poslední 2, Varko společně s Kenzeorem, nicméně Vasko odpovídá touto hlavou. A poslední, právě tento hráč, který je proti, bohužel pro Matyho, teda bohužel pro Germana, tam mu dozal přijde jeden z hráčů. Nicméně Maty pomocní své CT stranu. Nicméně Kiyomi už dává informace a utíká, aby svůj život stihnul zachránit. Krásná úvodní hlavička, může tam přijít i ta druhá, je tomu tak. Krása, Kenzeor ale odpovídá s jedním dalším killem, ale Kiyomi je jak pomyslná zeď, na který přestoupil se prostě hráči. Teroristů nemůžou vůbec dostat a poslední 2 hráči, teda poslední hráč, omlouvám se, od protějšího týmu zde musí hrát proti Matimu a Nardenovi. Ti jsou zde velice hezky postavený a doufajme, že Maty tento souboj vyhraje, ale ne. Bude to právě Magic, který s půlkou životů teď bude muset soupeřit s Nardenem a Narden se nemůže dát jakoukoliv chybu. Ale to se vypadá to nějaký rush z obou stran, tady zatím Svíc a Kiyomi dávají 2 killy, ale tady to bylo asi jasné, kdo ten masakr vyhraje. Side. Maty připisuje první kill za ale taktéž i on tady bude prvním fragem v tomto kole pro oponenty. Nicméně Magic zde může a pozor, zde si Vasko zahrál na Koubího a teďkom bude muset klačovat a to se mu nepodaří. Narden si vezme 2 poslední.
pozici, omlouvám se. Maty, tak tady zvolí semku, toho jsem se ani nevšiml a vypadá to, že to opravdu funguje, tato taktika. A přesně na takovýhle pozici jsem se ji představoval, že se to bude hrát. Nicméně Kiyomi zde musí dát tento kill, to se mu podaří. Vasko padá. A s tím jakýkoliv kontakt minimální s Bčkovým sitem pro teroristy. Ti za dva vybíhá se směr Ačkový side, nadem připravený, tam by měl přijít ten první kill, ale ne, je to právě Zippo, který si to zapíše. German tam ale přichází, není to stačující, musí přijít víc, první kill pro tohoto střelce. V této situaci a připíše druhý, krásně to ukončí a dvojciferné číslo nám tak tady zajistí. 10-6. A naši oponenti mají pouze pistolky, takže tady to vidím na nějaký rychlý push právě na Bčko, to se taky daří. Maty zde neměl jakoukoliv šanci, bohužel. A tedy ok, vypadá to, že tohleto zatím teroristům stačilo a o žádný další push se nebudou pokoušet. MK jim opravdu stačila, naopak teď vyčkávají a budou to zkoušet na mid. Zde je připravený German, který bohužel nemá žádnou podporu, tady z Donatu. 2 kill tady budou muset stačit a Zippo zde zkouší proti MKám na dálku, to ale není moc dobrý nápad, nicméně nic jiného. Magic vybíhá, bohužel pro něho to byla chyba. Maty to zkouší opravdu s XMkou, ale tentokrát se mu to nevydaří. Tady Bčkový site je v rukou teroristů. A tady to vypadá krásně. Ze všech stran Zirix nemá jakoukoliv šanci na odpověď a poslední Kenzer. Bomba je defuznutá, ale to byl fake. Krásný tričík, který Nadenovi zajistí právě poslední kill. A zajistí mu defuznutí bomby a jeho týmu. Šel ten Prefire. Maty vyhrává tento duel. Antifrag, který si může připsat právě on. German trochu vytaženější. Nicméně přichází mu na pomoc Maty v tu správnou chvíli. Nicméně pozor na Magica. Ten nachází taktéž dobrý timing a zde. Ale přichází Sweet s odplatou. A 3v2. 2 AKčka proti taktéž 2 kalachům a AWPčku. Nicméně zde to musí Sweet zdát, ale neodmisuje. 2v2. Bomba je pořád v rukou teroristů. Takže s tím taktéž můžou pracovat. Erotici naopak můžou pracovat pouze s informací, že hej, pořád se nacházejí pravděpodobně na tom midu. Ale pořád to pro ně není jisté. Naden už opustil svoji pozici na Ačkovém sajtu. To možná i byla chyba. Teroristé se nacházejí v tom Donatu. A i taktéž pomalečku přicházejí na Ačkový site, který je úplně volný. Tady nebude žádný odpor, který by aspoň jim trošku znepříjemnil tento postup. A Narden, myslím, že už si uvědomil svoji chybu, tenhle smoke je mu signálem, že opravdu je to Ačkový site. Rychlý rotate. Zde se ale bude vyčkávat, možná nakonec ne, Narden využije toho smoku, jeden kill by tam byl, ale musí si dát pozor na svoje záda. Rix, krásně využitý smoke, 1v1. Výhra, anebo pokračování. Myslím, že to se Kiyomi moc nechce. Háže smoke. A tady to je jasné. Krásný ninja defuse. A máme dokonáno. Neurotici dokázali vyhrát i tento duel. S už o něco lepším soupeřem. Ale i tak pořád výsledek 13-6. Já si myslím, že naprostá nádhera.